číst příběh už kdysi dávno povinně a neříkal nám nic. Básník k nám mluvil zvláštním jazykem a jen s nemoderním zlozvykem, jen s citem dal se číst příběh. Vždyť stačí pár vždy stejných vět a každý může vyprávět, co nám chtěl básník říct. Příběh od těch dob už mnoha idea se nám v barvách aut a videa tak nějak rozplynula v nic. Příběh, každý z nás prožil příběh, někdo zklamal se a okoral a nechce slyšet nic. Příběh, někdo upad, ale zase vstál a pak si možná knížku vzal a začal znova číst ten příběh, ve kterém chybí dobrák od kosti a láska po ní krutostí a šlape po ní strach. Příběh, který dobře skončit nemůže, tak v čem nám vlastně pomůže, čím svítí v temnotách. Svítí, ten příběh dává znamení v těch místech, kde čistá voda v pramení. Svítí a naděje a víra jsou pramenem, co ruku s proutkem svírá.